Ahoj, vítám vás u dalšího videa. No a tohleto video bude tak trošku inspirováno Petrem Lexou, který mě vlastně vydal video o budějickým nářečí. Nicméně docela dost mě to zaujalo, tak jsem si říkala, že bych mohla vydat nějaké to video o brněnském hantecu. Co se týká vlastně brněnského hantecu, tak brněnský hantec je vlastně odrůda sudetčtiny, tedy divokého mixu češtiny a němčiny a najde se v čistokrevné podobě jen v populárních vyumělkovaných povídkách. Občas vlastně narazíme na řemeslníka, který přihodně hází jeden betelné frk za druhým, ale takový dělníci jsou pouze už jenom výjimkami a jsou docela vzácní. Otázka brněnského hantecu se stává vědeckou záležitostí, kdy vlastně Rejpal by mohl tvrdit, že to není kompletní jazyk a to je samozřejmě pravda, protože nemá ucelenou vědeckou gramatiku. Na druhou stranu, porozumět brněnskému hantecu bez patřičných znalostí a zkušeností je téměř pro některé lidi nemožné, podobně jako například ostravštině, kdy vlastně suprové hlášky edituje například ostravský, nebo pražáčkyně například. Nebo případně právě zrovna, jak natáčel Petr, tak jeho budějovickému slovníku. Samozřejmě vlastně velmi svérázný hantec objevíme skoro na každém kroku. Například Vyškovská nebo Hanáčkina nebo Břeclavština. Takže o tvrzení o samostatném brněnském jazyku, zvláště o v lidové sféře, je naprosto na místě. Z pozorování jednotlivých slov je potom jasné, že převážná část je převzaná z němčiny, kde například zoncna, to je slunce, nebo štatl, to je město, ale drahná část názvu je svérázná a jedinečná, například třeba šalina, což je tramvaj, koc, hezká dívka, nebo třeba ogólovat je oženit, bahno je pivo, třeba baterky, tak to je monokl, dovalit, donést a další. Další slovní spojení a fráze vlastně vyplývají z osobitého vysvětlení situace a jevu. Například dát si věšák je oběsice. A je zajímavé vlastně sledovat barvu a různé imaginární významy těch homonymních výrazů, kterých se správně použije. Jejíž správné použití vystihne právě pouze jenom Brňák. No a já jsem si našla tady v tuhle chvíli vlastně v podstatě jednu takovou docela maličkou drobnou říkanku, která mě strašně pobavila. Valím v betelným kočáře z oltecu začehtat na čáře. U role Filcka já ho snad mignu vyglomat na fíry kvaltovo flignu. Vysál mě talíř, jsou z toho nové, fet už je Livingston v kakačulové. No a co jsem to vlastně říkala tedy? Jedu skvělým vozem ze Starého Brna, což je vlastně valím se v betelným kočáře. A na setkání s přáteli na České ulici. Z oltecu začehtat na čáře. U hlavního nádraží je policista, u role Filcka. Já ho snad praštím, já ho snad mignu. Připravil si na řidiče měření rychlosti. Vyglomal na fíry kvaltovou fignu. Musel jsem zaplatit 1000 korun. Nemám z toho radost, to je vlastně právě to, vysál mě talíř, jsou z toho nové. Oslavy se nezúčastním, neboť mi nezbyly žádné peníze. Fet už je Livingston v kakačulové. No a poslední je takový vtip, který je velmi známý, nebo respektive aspoň já osobně ho dost znám a dost mě baví. Čo hlášeš tu Vasrovi Cukemu? Když do toho chčího fogli ze štatlu? Promiňte, pane, nerozumím vám. Víte, já nejsem z Brna. Ale pijte pomalu, ta voda je studená. A co vy? Jaká máte nářečí? Případně máte nějaká slova, která jsou hodně netypická? Určitě mi je napište dolů do komentářů. S tím, že já vám v tuhle chvíli děkuji, že jste se na tohle video podívali. No a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!